tempo, rekordu toho vůzku, který drží. Gregor Schlierenzauer skáče, to bude daleko, to bude hodně daleko! Gregor Schlierenzauer se trefil do tohoto skoku náramně a jde na první pozici. 143 metry, to je rekord tohoto vůzku. Gregor Schlierenzauer zaostal o 5 metrů. 138 metrů pro Gregora Schlierenzauera, ale tohle je útok na možná páté místo, možná na stupně vítězů, to uvidíme. Gregor Schlierenzauer dělá další důležitý krok k tomu, aby vyhrál hodnocení světového poháru. Náma na dnes nadskáže velký počet bodů a znamená to, že už v neděli bude moci Gregor Schlierenzauer slavit. To už je v tuhle chvíli jasné. Půjde o to, jak tomu povede, či nepovede. Neděle na Mamutí Minusku, Derika Sundu. Tohle už je Anders Jakobsen, 129 metrů v prvním kole.